před 10-15 lety byla kůrovcová gradace, takže tadyhle ty plochy my jsme vykáceli, tak aby se ten kůrovec nešířil dál. A vidíte, co se tady během ten 15 let stalo. To byla holina a teď vidíte, že na té holině, když by tam vlezli, tak tam napočítáte třeba 5 dřevin. Je to jako krásná ukázka toho, jak se obnoví les na holině. My jsme tady samozřejmě někde i sázeli borovici, jo, vidíte, je sázená borovice. Ale vidíte, že ten les je opravdu hodně pestrý. A v případě, že k tomuhle tomu dojde, to znamená, že se někde vykácí les na volné ploše a podporuje se to, aby se tam obnovily ty pionýrské dřeviny, tak ten les je potom mnohem pestřejší. A základní předpoklad pro to, aby k tomuhle došlo, je, aby nebylo tolik zvěře. Zase se k tomu znova vracím. Jo? Kdyby to byl les, kde bude hodně zvěře, tak ty javory, no tady asi žádný nevidím, ale rozhodně ty jeřáby, ty buky, ani ty borovice by prostě neodrostly. Takže základ toho pestrýho lesa není to, že to zasadím a že to oplotím, ale je, že to nechám nalítnout a hlavně nedopustím, aby ty nálety sežrala ta zvěř.